Pan doktor Kohoutek, ti z vás, kteří se nepohybují v oblasti kunzistorie, tak pan doktor Kohoutek byl v 60. letech ředitelem Středočeské galerie. S mistrem se osobně kamarádil a za leta shromáždil mimořádně významnou sbírku tohoto autora. A já jsem velmi rád, že před několika lety se rozhodl celou tuto sbírku, která čítá kolem 70 kusů, za v zásadě velmi symbolickou částku přenechat muzeu Kampa. Pan doktor se tak fakticky stal po Medě Mládkově naším největším donátorem a my tuto kolekci Vožňaků nazýváme Kohoutkovou sbírkou. Takže pane doktore, moc vám děkujeme. Tím, že většina děl vlastně nikdy nebyla prezentovaná a vy dnes večer máte tady možnost vlastně spoustu věcí vidět poprvé. Jediné dílo, které bylo veřejně prezentováno, je vlastně dílo Ptáci z roku 1978, které bylo prezentováno na velké retrospektivě z roku 1990, pořádané paní docentkou Klimešovou v galerii hlavního města Prahy. V následujících desetiletích Vožňák samozřejmě výstavy měl, ale ne v takovém rozsahu, který skýtá teďkon výstava v muzeu Kampa. Kdybych měla tady krátce říci, kdo byl Jaroslav Vožňák, musela bych vzpomenout na to, že to byl vlastně hravý mystifikátor. Byl to fantasta, člověk s neuvěřitelnou fantazií, který víceméně skládal, přetvářel svůj svět, skládal věci a předměty do své nové reality. Byl vášnivým sběratelem, byl člověkem, který sbíral starožitnosti, ale bez ohledu na jejich hodnotu. Byl člověkem, který sbíral barevné magazíny, ze kterých čerpal ikonografii ženského těla. Byl člověk, který sbíral ale i podivnosti a ztracené objekty. Tyto předměty skládal vlastně do nových shromáždění a tím jim skládal vlastně nový význam. Zde právě mluvím o především o červených asamblážích, kterým se věnuje jedna celá kapitola a které asambláže, tyto asambláže jsou vlastně signifikantní pro Vožňákův projev. V 50. letech, kdy nastupuje na výtvarnou uměleckou scénu a kdy studuje na Akademii výtvarných umění, se díky panu Pištěkovi dostává do kolektivu takzvaných šmidrů. Šmidrové, řekněme tedy Bedřich, vyjmenujme, je to tady Bedřich Dlouhý, Karel Nepráš, Rudolf Komorous a především pan profesor Jan Koblasa. Bylo dadaistické, recesistické uskupení, které v podstatě se vyjadřovalo jakoukoliv jinou formou než výtvarnou. Šlo o různé gegy a dadaistické kabarety, již se Vožňák účastnil. V 60. letech se Vožňák krátce vyrovnává s proudem abstrakce a informálního umění. Nicméně záhy dochází k návratu k předmětové malbě. Tu rozvíjí vlastně do prostoru a zaujímá nebo přejímá vlastně od Duchampa a od dadaistů asambláž. Asambláž postupně ilustruje svou precizní perokresbou a hladkou malbou. V 70. letech ovšem tento prostorový objekt opouští a dostává se k naprosto hladké, mistrovské iluzivní malbě, ve které dochází až na pokraj hyperrealismu. Důležité je, že zde se vyrovnává s východisky z poměrně silného surrealismu a jakéhosi romantického symbolismu. A tématem těchto hladkých maleb je v podstatě rozklad. Nevím, jestli to je reflexe 70. let, nicméně to vnímám jako osobní výpověď a jakési memento mori zkoušeného člověka. V 80. a 90. letech Vožňák zpracovává své předchozí tendence. A tato výstava v podstatě je pojata ne chronologicky, ale v 7 kapitolách, které mi umožnily vlastně prezentovat jeho díla ze 60. let s díly pozdějšími. Na nich je patrné, že vlastně ta úroveň jeho projevu byla stále nosná a stále velice kvalitní. No a na závěr bych vám snad popřála pouze to, aby vás Vožňák pohltil a zaujal vlastně stejně jako mě. Je to opravdu zážitek. Mohu říct to, že jsme byli kamarádi. Mě vždycky zajímalo, co dělá, tak jsem ho občas na Zbraslavi navštívil.
A on zase, to jako rád, že jsme si popovídali o tom, co právě dělá a někdy se objevuje zase u mě a mě je radost, že tam jako visí a veškerý přátelé, kteří přišli, tak to mohli vidět i u mě. No ale tady je to teda lepší a bude to teda opravdu, myslím, lidi zajímat a je to moc těžší. A... Takže. Pan doktor Kohoutek, to je myslím veřejná sbírka a lidé obrazy neuvidí pouze zde u nás na výstavě. Ale my samozřejmě budeme zapůjčovat do další galerii a Vožďák tak opět doufám, bude vstoupit všeobecnější známost.